Tak energie s vámi i se mnou, přátelé. Protože vaše telefonáty a dotazy směřují hodně k úložišti bateriálovému a life po bateriím. Takže video 15/22 bude zaměřené na life po baterie, s kterými se setkávám celých 5 let, co už ty zkušenosti střádám. A dalo by se říct, že třeba jenom příklad tenhle regál a tahle ta baterie z Boxera by můj dům udržela při životě bez čezu a bez jakýchkoliv přípojných věcí a bez soláru, když to bude plně napíchnutý, nabitý, by udržela 22 dní. Pokud by mezi tím bylo nějaké sluníčko nebo nějaká ta věc venku, že by solár do toho zase něco kápnul, tak si troufám tvrdit, že v tomto případě by tyhle baterie byly schopné, kromě možná prosince a ledna, můj dům, možná i s prosincem a s lednem, můj dům zabezpečit. Pokud by to byl sousedův dům, kde on má 13 400 spotřebu celého domu s topením a tak dále, o tom se budeme bavit příště potom, jak zateplovat domy a další věci, tak bych tvrdil, že soused by možná stačil jeden tenhle pak, buď tohleta, buď těhle 75 kW, anebo tady těch 65 kW. A kdyby měl obojí dohromady, tak už nepotřebuje čas vůbec, když bude mít slušnou sestavu solárních panelů. Ale o tom více do detailu rozebrání ve videu 15/22. Takže mějte se fanfárově a energie s námi, přátelé. Life po 4.